Dobrý den, jmenuji se Ivo Smutný a dovolte mi, abych vám představil legendu zvanou Hispano Suiza. Hispano Suiza, H6B sportovní provedení zvané Buloň s krátkým rozvorem a obsahem motoru necelých 7 litrů. Hispano Suiza H6B v luxusním provedení Berlíne od slavné pařížské karosárny Maurice Brut. Rok výroby 1927. Děkuji za pozornost a v případě, že vás zajímají podobná auta, sledujte naše stránky.